radši pojďte vy. Neboj, táta je u tebe. Jardo, nevidím. Já ti z čertovina zaspívala. Myslíte nevezmeme? Nadělala, že utahuj pítka na věrech, si šel zpívat. Sárinko, Sárinko, jak to děláš? Jak se máš? Ukaž. Teď momentálně na hovno. Jak se máš? Tak, ukaž, tak. Všelijak. Jak se máš? Je, jednička. Jsi na Sárenku. Jsi jednička? Sáry. Ne, to je sprostý. Ty jsi ale šilkulka. A Sáry ještě. Vezmeme si hoblík, pilku, zahrajem si ještě chvilku, až to kolo spravíme. Tak se zatočíme. Výborně. Se mi tak tebe si asi neodnesou. Samuka byla nejhodnější. Neboj, teďka by tě ani nedá. Je, Sáry. Dej Mikuláš ti dá kokínka. Kokínka. Neboj, Koko. Mikuláš ti Tady dá něco tady přinese. Koko, vem si. A jak se říká? Sáry, Sáry, řekni. řekni děkuju. Sáry, řekni díky. No. Řekni díky. Adolku, ty jako básničku. Pojď, povítám Mikulášovi, pojď. Četí jsou venku, Ady. Na tebe stojí. Pojď za tím čertem u to říct. Asi jo, když nechce Mikulášovi, tak budeme muset za čertem. Nachystejte pytel. Adolku, si bereme. Dobré, jednoho strávníka není. Adelko, tak pojď řekneme spolu nějakou básničku. Ne, pojď Adelku, já ti nedá. Pojď sem. Dolečko moje zlatá. Už ani baběndy nevadí, je? Už ani baběndy. Aďo, tak zatanči. Zatančí nám, Adelko? Co nám ukáže? Adelka, ne babička. Momentální šok asi. Ne, neboj se, Adelko, ať tě nedám. Ty už zpíváš? Nevadí, Ády. My přijdeme příští rok. Příští rok nám